přichází doktorka Rutarová. Tak, stůl je nastaven pro malé embryology zcela ergonomicky. Vidí krásně do... Výborně. No prostě na velikosti postavy nezáleží, stůl je zcela vhodný. Blanko, Blaní, počkej, a teďka vy. Přichází vyšší kolegyně, posadí se, ke stolu se vůbec nevejde, ale nastaví si stůl tak, aby to bylo přímo pohodlný. A tyto dvě pozice můžeme mít uložené v paměti a embryoložky se mohou střídat na každý jeden případ. Po několika hodinách práce začne vysokou embryoložku bolet v zádech. Potřebuje si odpočinout a postavit se k práci. To mě bolí záda. Zkusíme, jestli se i tak dá stůl nastavit. A co nevidíme, dá. Až takhle. Blanko, prosím tě, můžeš xovat ve stoje? Můžu xovat ve stoje. Už ne, už jo. Nyní k tomu přijde já. Malá embryoložka. Tak spustíme na pozici ve stoje pro malou embryoložku. To je Voilà. Ukaž. Paní doktorko? No super. To je skvělé.